Geniální československý spisovatel Vladislav Vančura psal za protektorátu odvážné texty proti okupaci. Spolu s kolegy Juliem Fučíkem a Ivanem Olbrachtem. Skupina ale byla infiltrovaná a Vančura byl zatčen. Ani po krutém mučení nacistům nic neprozradil. Přesto byl odsouzen k smrti a zabit. Pro gestapo měl větší cenu jako odstrašující příklad. Vladislav Vančura se stal symbolem nacistického útoku na českou inteligenci.